DX vlak jíždíme přesně na minutu. Nacházíme se v korejském KTX vlaku. Je to rychlovlak, který spojuje Busan a Seoul. A samozřejmě vyjíždíme na minutu přesně. Toto je klasická normální ekonomická třída. Prostorná sedátka. Stoleček na jídlo. Pohodlí na nohy. Krásný výhled. V Soulu jsme zhruba za 3 hodiny čistého času. Televize, Wi-Fi, všechno zdarma. Tady máme první třídu. Dárečky.